Písemné násobení, vyvození, strana 53, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. No tak jdeme počítat, co budeme počítat? Je, tady je to samé, opravdu písemné násobení. Tak jdeme na to. Od jednotek ze spoda nahoru a potom ze spoda nahoru desítky. 4 krát 7 rovná se 28. Osmičku napíši, dvojku přičtu později. 4 krát 1 rovná se 4 plus 2 rovná se 6, 7 krát, 17 krát 4 rovná se 68. Tak, to byla moje taková ukázka hlasitá a nyní počítejte vy, já budu jenom zvýrazněvat. Tak jdeme na to. 6x6 rovná se 36, 6 napíšeme, 3 přičteme později. 6x1 rovná se 6 plus 3 rovná se 9. Další příklad. Tak, stačili jste. 2x6 rovná se 12, dvojku napíšu, jedničku připí, připočtu. 2x3 rovná se 6 plus 1 rovná se 7, 36x2 rovná se 72. Tak, já si myslím, že tohle pro ukázku stačilo, pro jistotu kontrola, fajn. No a na procvičování tady máte ještě další úlohy, tak se puste do toho, dokud vám to opravdu nepůjde.